Byli jsme světoví. Brusel, Montreal, Osaka z archivu Miroslava Řepy. Tak se jmenuje nová výstava v Muzeu umění, která mapuje velice specifické spektrum sbírky architektury. To znamená, většinou sbírka architektury má výkresy, plány, modely, ale na téhle výstavě prezentujeme mnohem víc vizuální stránku světových výstav, kde Československo excelovalo. Ať už to bylo v roce 58 právě v Bruselu nebo v 67. v Montrealu. Tehdy byl autorem výstavního pavilonu architekt Miroslav Řepa, který dosud žije, těší se skvělému zdraví na svých 91 let a do muzea jsme ho pozvali a výstavu ozvláštnil mluveným slovem. Takže v sekci, která se věnuje přímo světové výstavě v Bruselu, můžeme vidět jeho fotoalbum, ale díky soudobé technice také videozáznam, kdy tímhle fotoalbem vlastně po více než 60 letech listuje a vzpomíná na to, jaký Brusel tehdy byl. Blíž Bruselu nás taky můžou přesunout další exponáty, které jsme do výstavy zařadili, ať už je to dobový porcelán ze soukromé sbírky, ale přímo s vazbou na bruselskou expozici. A potom vlastně největší překvapení výstavy je velkoformátová autentická mozaika, která v Bruselu visela a od té doby nikdo nemohl vidět. Putovala po depozitářích a shodou okolností skončila právě v Muzeu umění. Podařilo se nám zpřesnit autorství z trojice autorů Adriana Šimotová, František Burant a Vladimír Kopecký jsme vybrali mozaiku posledně jmenovaného, která svou monumentální formou je jakýmsi předělem cestou od odmítnuté Sorely, čili socialistického realismu, k nastoupené cestě k návratu k modernímu umění, k moderní architektuře. To všechno v sobě mozaika, která se jmenuje Věk dospělosti, nese. Sbírkový soubor Miroslava Řepy, který vlastní Muzeum umění, obsahuje velice pestrou škálu materiálu. Jsou to jednak dokumenty, například plány výstav, průvodci, časopisy, ve kterých byla nejenom československá účast zmíněna, a taky výstřížky z novin, kde chválí Čechoslováky jako malý národ, který dokázal velké věci. To všechno může návštěvník ve výstavě vidět. Za mnou ale visí na stěně originální výkresy, s nimiž pan architekt Řepa s kolegou Vladimírem Píchou vyhrál v roce 65 architektonickou soutěž na pavilon pro Montreal. V roce 67 se ten pavilon opravdu podle jejich projektu lehce upraveného postavil a v té době to byl enormní úspěch začínajících mladých architektů. Součástí naší výstavy je promítání, které trošku má připomínat nebo evokovat tu světelnou a obrazovou atmosféru v československém pavilonu v Montrealu. Trojici světových výstav, na kterých Československo zazářilo, uzavírá Osaka. Ta proběhla v roce 70, čili ve zcela zlomové době pro dějiny Československa. Například architektonická soutěž se vyhodnocovala v srpnu 1968, takže si můžete představit, co to sebou neslo. A taky to byly politické důvody, proč ohlas, jaký měla bruselská výstava nebo montrealská, se neopakoval v československých médiích. Jiná ale realita byla přímo v Japonsku, kdy například Unie japonských architektů udělila našemu pavilonu opět cenu za výtečný architektonický počin. A co se týče kvality architektury, tak to vždycky bylo ruku v ruce s velice vysokou úrovní výstavnickou. To byla velká přednost československé kultury, že uměla prodávat věci nejenom průmyslové, ale právě i umění. A vlastně všechny tři výstavy mají společné to, že prezentaci toho, co československý národ umí, uměl a může poskytnout světu, uměla odvyprávět skrze výtvarná díla. Výstava se pokouší představit architekta Řepu také jako dokumentátora. Jednoduše člověka, který je fascinován moderní architekturou. Za mnou můžete vidět světelný panel, který evokuje atmosféru osadské výstavy. Fotí ať už černobílé snímky nebo barevné diapozitivy a to je vlastně gro té sbírky, protože to umožňuje pracovat s tím médiem diapozitivů, prosvětlovat ho a podobně.
snažili jsme se ve výstavě evokovat právě tu náladu, barevnost a vlastně entuziasmus, který čišil z těch prvních poválečných světových výstav.